jsem Michal Čepelka, měl bych tady malovat figurku, vlastně americkou uniformu a německou uniformu. Měl bych vám ukázat, aspoň je to 35 všechno, takže bojovkáři si přijdou na svý. Je to stejným způsobem, bude to stejným způsobem malovaný jako figurky velký, malý, to je jedno. Prostě přijdou si na svý jak figurkáři, tak i technikáři, proto je to dělaný pro vás. Základem vlastně malování těchto figurek je dobrý podklad na figurce. Hezká figurka a dobrý podklad na figurce. Když budete mít dobře udělaný podklad, je to polovička úspěchu. Musí být matnej a relativně dost savý, protože malujeme syntetickýma barvama, jako to jsou humbrolky, a olejovými barvama, a to jsou všechny možné olejové barvy, relativně vysokých kvalit, protože když budete mít špatné barvy, tak se vám to nikdy nemůže povíst. Jo, takže začneme asi, protože tam máme napsáno, že bychom měli dělat americkou uniformu. Takže mám figurku, já nevím, jestli ji vidíte. Vidíte ji? Já za sebe nevidím, to chtěl zrcadlo sem. Je nastříkaná světle zelenou humbrolkou, to je proto, že ta humbrolka je matná, relativně hodně dobrá barva, protože je tvrdá a krásně se do ní vpíjí ten olej, který potom budete vlastně s kterým budete pracovat. Proč humbrolka, proč ne jiný matný syntetický barvy? Humbrolka má výhodu v tom, že jakmile ji nastříkáte a necháte ji uschnout minimálně 12 hodin, tak už ji nehnete, což je důležitý. Jakmile použijete třeba barvu typu model color a třeba revel, tak to není tak dobrá barva. Barvu vlastně na americkou uniformu těch barev, oni měli světlejší, tmavší, takový do olivová, takže si namíchám. Nejlepší je vždycky si připravit nějaký podklad, když to budete malovat Angličana, Němce, to je jedno, tak si prostě tu uniformu někde najít na internetu, pokud možno pěkný obrázek si stáhnout a vytisknout si to, jako to třeba já mám tady, mám takhle si vždycky vytisknu i s pravítkem, abych věděl, když je to třeba ta lámaná skála, tak abych věděl, jak ty fleky mají být velký. No. Takže je to vidět? Jo? Nebo takhle? Tak je krásně vidět i to pravítko, abyste viděli velikost, jak by to mělo být na té figurce. A tohle je fakt 35. Takže můžu začít vlastně olivový, vlastně veškerý zelený barvy, které se malujou, zelený, zelenkavý, to je jedno, prostě všechny ty odstíny těch zelených, tak se musí namíchat. Nikdy si nekupujte zelenou barvu v oleji, protože většinou jsou to chromoxidy a ty oxidují na vzduchu, takže vy si namícháte nějaký odstín a on vám potom zaschne a on tmavne, protože začne oxidovat a je to úplně mimo. Jo? Takže fakt je to lepší to míchat normálně z klasických modrých a žlutých barev. Jo? Používají se kadmia a používají se kvalitní modré barvy, ne světlý. Protože když použijete světlou, tak potom to budete mít úplně do jiného tónu. Nejlepší je pruská modrá, anebo kobalt modrý tmavý. Jo? Takže vám to ukážu. Trošičku modrá. Ona je celkem hodně tmavá, když musíte vidět. Je to, ještě bychom to mohli nechat kolovat, abyste si to prohlídli. Já jsem mu jinou destičku. Kobalt modrý. Tohle to je pruská modrá a to je fakt dobrá barva. Taková, když to, tak ji můžete klidně máznout a uvidíte, jak to potom tónuje dál. Na to malování nebo míchání těch barev používám tyhle ty bílé destičky, plastový. Z toho důvodu, že ta bílá barva vlastně vidíte, co mícháte. Když budete mít nějakou červenou, zelenou, nebo nějakou dlaždičku, nebo něco takového, už jinak barevně, tak vám to potom bude zkreslovat. Jo? Takže ono to, ta bílá je dobrá. Mě třeba řekl žlutá, tak ne, bílá. Žlutou používá, vlastně máte žlutý, jsou kadmia, jsou i jiní žlutý, ale to nepoužívat, protože ty nekryjou. Jediný žlutý vlastně krycí barvy, používám krycí barvy, jo. Permanentní jenom, když už je nezbytnost, protože třeba ten odstín neexistuje, jo, v plně krycí barvě. Takže se používají kadmia, ty většinou všechny jsou krycí, jsou dost drahý, ale zase jí máte na dosmrti, jo. Tady taková, tuhle tu barvičku já mám osobně 10 let a podívejte, kolik je ještě, jo. Je hodně. Do smrti to mám.
A říkám, furt to funguje, jo, i po těch 10 letech. Že vlastně si udělám takovou tu základní zelenou, to se mu trošku tý modrý, trošku jistý žlutý, zmíchám si barvičku, používám takovýhle párátka, který vlastně, no, vidíte, jak mám hezkou zelenou, to třeba tady vidět. Je to vidět, že je to zelený? Tady je to zelenější. A tam blbý barvy. Já si smíchám základní to a teďka potřebuju vlastně, abych docílil toho, že bych měl mít nějakou tu olivovou tmavší, světlejší, oni používali světlejší, tmavší, to je jedno. Princip je stejný. Budete mít potom na papíře vytisknutou tu zelenou a vy si vlastně na ten bílý papír potom tak líznete, roztáhnete to a zjistíte to, jo, teď je to dobrý, ne, ještě ne, tak si to začnu tónovat do té správní, když jakoby do toho správného tónu. Když budete mít vlastně zelenou, tak namíchanou základní, tak potřebujeme mít, aby byla olivová, tak olivová je trošku jakoby dohnědá, taková šedohnědá. Ještě k tomu, tak si tady vydám 3 hnědý barvy. Jedna je Mars Brown, jedna je Siena pálená, což je taková oblíbená barva, která fakt funguje velice dobře na skoro všechno. A Bromado Alizarin, která taky funguje na všechno. Kdybyste někdo měli problém s Bromado Alizarin, tak já ještě nějaký dole na krámě mám. Takže si ještě klidně můžete u mě pořídit. Je to skvělá barva na všechno, na dřevo, na kůži, na všechno. Prostě tato barva je dokonalá. Teď si tam fakt jenom maňkato přidám tý Bromado Alizarin, abych to stáhnul ten odstín jakoby do toho hněda trošku, aby to bylo olivovější. No, to by bylo asi takhle. A vlastně teď to musím nějakým způsobem tlumit. Aby nám to moc nekřičelo, aby to nebylo moc zelený, tak tam dáme trochu bílý, tím to stáhneme do takového světla. A trošku okruh. Zlatý, jo, tohle žlutý okr, tady je zlatý, tady má zlatý okr. A trošku okru zlatýho. A tím dostaneme takový nádech, jakoby tý látky. To taková alchymie, je to dobrý si to vždycky zkusit na více. Třeba vezmete si větší tu destičku a teďka si to rozsortujete a zkoušíte si to. Až to já třeba už mám ve boku, takže mě to netrvá tak dlouho, vám to bude trvat určitě díl, ale pak se to naučíte a je dobrý si to popsat, jo? Abyste si to pro příště pamatovali. Pak vždycky tu barvičku si dáte třeba na bílý papír, tak si tam líznete vždycky každou tu barvu i tu výslednou a k tomu si napíšete, která to je a na co jsem ji použil. No a to necháte zaschnout a pak už to jenom vytáhnete a víte, jak jste to míchali. Ještě to potřebujeme trochu stáhnout, tak tam dám trochu neapolský žlutý. Když vlastně budete malovat tu americkou uniformu, tak počítejte s tím, že ten základ by měl být světlejší, než to jako než by měl být ten výsledek. Protože když tam budete potom vkládat stíny, tak ty stíny vám to stáhnou a ten stín by to měl dát víceméně do té finální podoby. A světla, který tam budeme dávat, tak ty jsou už jenom jako ten optický klam, který vám to, tu figurku ještě zvýrazní. Ale ty světla, ta barva vůbec jakoby neměla být jakoby ta daná barva. Jo, to by měla být prostě barva, která je navíc.
ta vám vlastně tu figurku splastiční a jakoby vyleze a ta figurka vlastně bude vypadat jak živá. Ale je to vlastně, to je všechno, je to v oklamu oka, jo. A vy to oko musíte ošálit tím, že musíte si nějak rozvrstit ty barvy, které budete dávat postupně na sebe, a aby vám ten nakonec ten výsledek byl takový, jaký vy chcete, který by měl být ten správný podle těch uniform. Když budete malovat fantasky nebo budete malovat nějaký historičtější figurky, tak tam to není tak důležitý, protože ty uniformy nebo to, tak se strašně málo dochovalo, jo? A fantaska, tam je to úplně jedno, tam to můžete mít bledě modrý s puntíčkama, že? Takže teďka také mám namíchanou tu takovou tu základní olivovou barvu. Jestli chcete, abych vám to dal ještě radši kolovat, abyste to viděli, jak je to hustý. Co s tím ještě uděláme, než to vůbec použijem. Jo? Ta barva je hodně hustá. Takhle, kdybyste to chtěli natřít, tak to nenatřete, protože to nepůjde. A aby to šlo, tak to musíme tu barvu něčím rozředit. A kdybychom ji ředili ředidlama, tak jedno jediné, co přichází v úvahu, ředidlo, tak je Quick Dry Petroleum, to mám takhle v lahvičce. Je to rychle schnoucí petrolej, který schne relativně, já nevím, 10 minut. Jo, že 10 minut se s ním dá pracovat, pak už ne. Takže musíte vždycky jenom po troškách. A když jste pomalí, jako spousta lidí je pomalejch, tak je lepší to zředit lněným olejem, který je tady. A já vám to ukážu, jak se to vlastně dělá, protože to dělám většinou jenom tím lněným olejem. S tím Quick Dry Petroleum dělám vlastně menší věci. Jo, doplňky a takový. A když to zředím tím lněným olejem, tak ten lněný olej mi dává čas třeba 2 hodiny. Ale musíte tam mít tenhle ten podklad z té humbrolky. Když tam budete mít akrylátový, tak to třeba může to trvat díl, že můžete pracovat díl třeba 5 hodin, akorát, že máte jednu nevýhodu, že většinou to zůstane lesklý. Tam se dá pomoct tomu tak, že to strčíte potom do trouby na 65 stupňů a tak třeba na hodinu do trouby. Ale 65 stupňů nedávajte víc, pak by se vám mohlo stát jako spousta modelářů, kteří měli třeba kovové figurky, že se měli kaluš kovu a tam koukali dvě očička. To jako není dobrý. Takže fakt dodržela 65 stupňů a to tak hodinku, dvě, dokáže to nezmatovatí. Ono by to mělo zmatovatit, jo? Když vám to nezmatovatí, tak jste někde udělali chybu, což znamená, že není to jakoby zlé nebo špatně, dá se tomu pomoct tak, že to potom přelakujete. Jo, potom normálně do pistole lak, bezbarvej, a doporučuji jenom jeden, to je rychle schnoucí od Testoru. Ten je rychle schne, je dobře matnej a hlavně vám to nenačiní. Mohlo by se vám stát, že to nebudete mít někde pořádně zaschlý a mohlo by to vlíst, udělat to mapy a neplechu. Ten akrylátový? To není akrylátový, ne, to je ten rychle schnoucí syntetický, v těch kulatejch, takových těch větších kulatejch, 70-80 korun, nevím kolik stojí, on se furt zdražuje. Ale máte ho na furt, jako na dlouho roka, já nevím, mě vydrží vždycky jak 2 roky, pak ho vyhodím, i když mi tam mám 3/4, protože on už není takový kvalitní jako ten novej, že jo, on trochu vyčpí a tak. Takže je lepší to vždycky jednou za často obmění. Ale musím říct, že to je skvělý lak a používám ho na všechno. Hlavně když vám zatuhne, tak do něj zase můžete jet dál. Jo, že když třeba se vám něco nelíbí, něco uděláte, nějakou partii, tak si prostě namícháte zase barvičky a prostě si to doděláte. Jo. Zvýrazníte, vytáhnete si světla, stáhnete si stíny a všechno v tom laku funguje. Ale musí to být jenom tenhle, protože když použijete jiný, tak oni nejsou tak tvrdý ty laky a vy ho narušíte a dostanete se až na spodek a můžete to úplně vydřít. Jo, když to tenhle ten lak to jako kdyby zakonzervoval. Nikdy jsem neskoušel akrylátový laky, protože jsem neměl potřebu. Jo, používám tenhle a ten funguje. Proč bych měl používat něco jiného? Když vám něco funguje, tak není potřeba chodit k něčemu jinému. Jako třeba on maluje olejem relativně dobře a pak já bych chtěl malovat akrylem, jak začne malovat akrylem. Ale to je blbost, protože to je úplně jiná technika, všechno funguje jinak. A to prostě buď to dělíte jedním, anebo druhým způsobem. A v tom se dokonalujte. Jo, tak to funguje. Je to, prostě já dělám jednou technologii, dělám, já nevím, 12 let a fakt furt se člověk zlepšuje, furt. Protože furt malujete, furt přicházíte na nové věci, na nové způsoby vidění té figurky vepředu, jako na začátku, na konci, v prostředku. Furt prostě nějaký způsob toho musíte přemýšlet a malovat. Dostat to do ruky. No. Je to někde, kde to je? Dobrý, v pohodě. Kruhy se ztratili. Kruhy se ztratili. Tak to je kolo. Konzulente.
Víte, jak je to hustý, jo? Takhle prostě je to hustý, je to nepoužitelný. V tomhle případě jako jsou lidi, kteří to tam prostě vetřou, jo? Ale to už je barbarství, podle mě, jo? A hlavně, když se to blbě se s tím pracuje, jo? Jako jde to, taky to funguje, ale pak musíte mít řidší barvy, které budete používat na to stínování a takový, a to není dobře. To radši mít řidší základ a hustší barvy, které do toho budete vtupovat. A vlastně tato technologie je o tom, že vlastně vy si natřete olejový základ a do toho olejového základu vkládáte stíny a světla. A vlastně spojujete v tom olejovém základu, spojujete ty stíny a ty světla. Jo? A když to tam nebudete mít, taky to funguje, že třeba někdo to dá rovnou stín na, takhle, na tuto humbrolku, na tu tvrdou humbrolku, ale to je na velké věci, na velkou plochu, kde prostě nepotřebujete ty jemné přechody, že prostě to tam namydlíte a pak to vytřete úplně, jako dřív existovala metoda, stírací metoda. Asi znáte všichni, kdo dělá techniku, jak to zná. A to je takový mezistupeň. Jo? Tím třeba spousta lidí tak začalo malovat figurky, že stírali, že prostě vzali takovouhle barvu, natřeli to nějakým tónem, počkali, až to zavadlo, dobrý. Počkali, až to zavadlo a pak to setřeli papírovým broubskem nebo něčím, to setřeli ze zhora dolů a ono to vylezlo. A to bylo všechno. Pak to maximálně na to hodili drybrush, všichni víme, o čem mluvíme, že jo. Doufám, že kdybyste také nevěděli, o čem mluvím, tak řekněte, jo. Kdybyste se chtěli na něco zeptat, fakt se ptejte, u toho mě to nevadí, pro mě to není problém. Já si to tady jenom očistím. Dobrý, tyjo, to je kvalitní barva. Teďka vám ukážu, jak by to mělo být řídký, když to naředím tím olejem, aby ta barva byla použitelná. Já jsem na začátku, když jsem před těma 12 lety začal malovat, tak jsem nevěděl, proč se mi ty, někdy se mi ty barvy spojily, někdy se mi nespojily. Furt jsem nevěděl, čím to bylo, když jsem se ptal lidí, ono jich tady moc nebylo, tak ty mi nikdo mi neporadil. A časem toho malování si prostě člověk našel systém toho lněného oleje. Někdo používá ještě makovej, nevím. Mně to s tím tak dobře nejde. No. A vlastně teďka s tou uděláte fakt takovou hodně řídkou barvu. A tohle je taky důležité, abyste viděli, takže zase nechám kolovat, protože aspoň uvidíte, co se z toho stalo. A takhle je to akorát. A než na to přijdete, tak to chvíli trvá, třeba 5-6 figurek. Velký. Co to je za značku toho oleje? To je normálně klasický ten Unton. Jiný nepoužívám, není potřeba. Fakt je dobrý. Oni mají, Unton dělá dvě úžasné věci. Dělají kobaltový sikativ a olej na něj. A White Spirit? White Spirit, to je něco úplně jiného, to je ředidlo. To je, White Spirit je třeba, když budete dělat glazy, to jsou jakoby, kdybyste si to chtěli dotónovat. Máte zaschnutou hotovou figurku a teďka ona, jak se sychá, tak si ty barvy trošičku mění. A ona se schrne a říká, je, ono je to nějaký vyblitý, je to světlý. Tak si vezmete tenhle ten White Spirit, natonujete si zase na destičce olejové barvy, kterýma byste si mysleli, že by se to mělo trochu jakoby stmavit. Takže si nabícháte barvy třeba hnědá, k tomu trochu okru, trochu červený, trochu žlutý. A zase dáte do toho ten lněný olej a uděláte z toho takovouhle kašičku řídkou a dáte si, z toho si vezmete trošičku, kápnete si to bokem, ty barvy s tím lněným olejem a zalejete to tím White Spiritem, tím bílým duchem. A ten White Spirit vám udělá to, že se vám to jakoby krásně rozleje. A máte čas to všechno celý natřít. A i je dobrý, třeba také si to natónujete, jo, tou tmavší barvou, že vám se to krásně, teď vám to bude připadat sice lesklý, jak si koule a bude to fakt, jako se vám to zdá být takový divný, ale ono to za chvilku prostě zaschne, protože ten White Spirit vyprchá a krásně vám na tom zůstane tenoulinkatej, ale fakt tenoulinkatej film, v kterým ještě můžete zase dál spojovat. Jo, můžete zase použít jak světla, tak stíny, protože kolikrát se stane, že vy si říkáte, je, teď je to dobrý, je to, ale tady bych potřeboval dodělat stín, vymáčknete si olejovku, natáhnete ji tam a začnete ji tam do toho tupovat. A vy do toho tupu, někdy se to povede, někdy ne, ale když tam budete mít ten film, tak se vám to povede vždycky. No, je tam, ten White Spirit je dobrý akorát na tohle ten způsob, jinak ne, já s ním ředím štětce. No. Ale od té doby, co mám tohleto, ten Quidry Petroleum, to používám takový nějaký 4 roky, 3 roky, tak na to nám dopustit, protože ten White Spirit se vám stane, že někdy je lesklej a někdy ne, někdy je matnej. Když to tohle je vždycky matný. Tohle má obrovskou výhodu, že to je vždycky matný.
a dají se s tím dělat, třeba když dělám terén, dveře, když dělám stěny, nějaký skály a takové ptákoviny, tak to dělám jenom tímhle. Protože to je, tam je to rychlý, všechno funguje rychle. Loni jsem to tady ukazoval, kdo tady byl, tak jsem používal vlastně víceméně jenom tohleto. Toho linýho vole jenom po skromu. A funguje to fakt dobře. Tohle je dobrá věc, jako fakt Clear Petroleum je fakt dobrá věc. Od té doby, co to používám, tak se mi hrozně zpříjemnila práce. Jo, že člověk má takový lepší pocit z té malby. Tuče, kde máš pijá? Ale kroužky se nestratily, máš to dobrý. Tak jste viděli tu hustotu, jo? Je to fakt řídký. Teďka si vemu tady tu figurku. Vemu si nějaký vhodný štětec, kterých tady mám dost. Pak tady mám, teď to natřu, ukážu vám to. A pak vám ukážu ty štětce, které já používám, které si upravuju. Jsem to ukazoval tolikrát, ale... Normálně brutálně to tam, ale ono se to krásně, jak je to olejovatý. Tak vidíte, jak se to krásně tam vetře. No, všude prostě cikcák. To je jedno, protože budeme používat další věc. Když to také natíráte tím štětečkem, tak dneska třeba krásně se to rozetřelo, úplně skvěle. Ale třeba budete mít nějaký větší plochy a rovnější plochy nebudou tak jakoby vrázčitý. Tak to potřebujete ještě, jakoby, já tomu říkám, vyžehlit. Tak se mu takovýhle štětec. Byl mokrý předtím tady. Suchej, vždycky suchej, jo. A normálně to ještě jakoby vytírám, jo. Ono se to krásně, ty kocouři a tohle, to se všechno ztratí. A bude to mít nádherný, krásný povrch. Nechám kovovat, abyste to viděli, jak to vypadá, když je to natřený. A vlastně tohle je stejným způsobem je natřený i tohleto. A tady už je vlastně udělaný, to je na tu německou skálu, tak tady už je udělaný vlastně, že to je odstínovaný, odsvětlený, ta figurka. A je matná. A tady to je hrozně lesklý, ale prostě ono do té humrovky se to vsaje, ten volej zmizí a krásně vám to zmatovatí. A kdyby vám to nechtělo zmatovatí, tak to nechte pořádně usnout a přestříkejte to lakem. Matným. Tím, jak jsem vám říkal. Pořádně usnout, to je třeba na jak dlouho? Třeba 3-4-5 dní. Klidně. Protože máš třeba červený, červená, žlutá, to jsou mrchy barvy, oni neradí schnou. Jo? A když třeba nemáte takový ten správný základ a nemáte, není třeba ta barva naředěná nějakým petrolejem nebo třeba ještě kobaltovým sikativem, tam do té červený a žlutý to jde, do jiné barvy ne, fakt jenom žlutá a červená, protože ty fakt pomalu schnou, tak byste vlastně vám to trvalo, fakt, když to tam nebude, tak to bude dlouho trvat. A když nebude dobrý podklad, tak to bude trvat hrozně dlouho. Tam se tomu pomáhá ty u pecí, jo? Když to dáte do té pece, tak ono vlastně, třeba takhle, zemitý pigmenty, zelená, modrá, bílá, černá, trvají půl hodiny, hodinu. Když tam dáte žlutou, červenou, tak trvá 5 hodin. Takový to rozdíl. Když to necháte venku, normálně na denním, ještě je vlhkost, tak to trvá třeba i 5 dní, než to uschne. Pak se na to nachytá prach a je to špatně. Takže lepší je to vždycky do té drouby dát. V té drouby prach není. A těch 65 stupňů třeba na poliuretan, to je docela dost? Ne, vůbec to, tam, hele, poliuretan snese až 80. Je to i zkoušený, ale říkám 65, abyste mi potom nenadávali, že se vám to rozteklo. Poliuretan může se ohnout, nebo odskočit, jo? Něco slepíte na fest, že něco nebude úplně sedět, a vy to tam dáte na fest, pak to tam strčíte a když budete mít větší teplotu jak 80 stupňů, tak ten dřeňák se odlepí teple. To je problém. A když to bude pracovat, tak on to fakt odskočí. A když ty třeba máte odlitou poliuretanovou věc, poliuretanovou figurku, tak některé figurky nejsou rovné. Dáte je do vody a ona se srovná. Do vařící vody a ona se srovná krásně. Všechno, meče, pásy, všechno se tak dá narovnat. A právě když to potom dáte do té trouby, tak by se vám mohlo stát, že by se vám to skroutilo do té původní velikosti. Nebo toho původního tvaru. Takže tam fakt opatrně 65 stupňů stačí. A tak to tam necháte o půl hodiny díl. Když to nezmatovatí, tak to tam nechte. Když manželka nepotřebuje troubu, že jo. Nebo někdo, jsou takový krabičky, prostě uděláš si krabičku ze dřeva, takovouhle krabičku se šuplíčkem, tam dáte figurku, máte tam žárovku, zapnete žárovku a ta žárovka vám to vyhře. Na ten ideální den, když budete, vám to zdá, že tam je moc velký teplo, tak tam navrtáte pár děr a je to.
a máte stejný způsob jako ta trouba, nemusíte používat troubu. Jsou lidi, kteří to tak prostě mají, jo. Mají takovouhle plechovou skříň a jdem. Kde to je? Tady. Dobrý. Ne, dobrý, ať to koluje, ať to vidí ostatní. Kdyby dotaz nějaký? Já bych se zeptal, co tady bylo od začátku, takže akrylátový základ nemůže být. Takhle. Pak ta trouba. Dobrá, to je dobrá připomínka. Je možnost, když nebudete mít takovou škálu humbrolek doma, budete mít jednu základovou, tak nastříkáte figurku humbrolkou, necháte ji zaschnout a pak když budete potřeba zelenou, modrou, červenou, tak já dám třeba humbrolku, jo? Ale můžete dát i akrylku, ale akrylku většinou jenom Andrej, ty se blbě scháněj, jsou tady vajecha. Takže vajecho a do vajecha musíte přidat matovadlo. To je támie a mám nevím, že to je X21. Se napiš. Fakt jenom trošku stačí. Můžete natřít, normálně si vybarvíte celou tu figurku a zase stejným způsobem, akorát nesmí to být tolik mastný. No, když to bude tolik mastný, tak musíš fakt pít jako blázen. A potom budeš stejně lakovat. Ale zase je dobrý, má to výhodu v tom, akrylky mají výhodu, to je dobrá připomínka, že dlouho můžeš spojovat. Dlouho můžeš pracovat. Jo, když to na humbrolce, když použiješ málo řídkou barvu a málo řídkou barvu a i občas nějaký nitrové petroleum, tak máš třeba čas jenom půl hodiny, hodinu. Když to na té akrylce máš fakt hodně času, 5 hodin fakt po hodině. To dokáže, když se ti to nezačne trhat, tak můžeš dělat. To je výhoda té akrylky, ale nevýhoda té akrylky, že málo kdy se stane, že ti to zmatovatí úplně jakoby bez pomoci nějaký. Jo, bez té trouby nebo bez já to třeba dám pod žárovku a nebo bez toho. No, je to takový a je to a záleží, jak se ti pracuje s akrylkama, jak se ti pracuje s humbrolkama nebo s těma olejovkama. Olejovkama má obrovskou výhodu. Někde se spletete, vezmete čistý štětec, namočíte do ředidla a krásně si to smáznete. Když to u akrylky, když maluješ jenom akrylem, uděláš někde chybu a seš čudu. Můžeš začít znovu. Když to u olejovky něco blbě nanesu, tak si to opravím. Mám čas na všechno. U toho akrylového postupu u tebe. Ale ten základ teda humbrolka. No přesně, musí být savej podklad. A ten savej podklad je úžasná ta humbrolka. Takový ty priméry a tohle to odsvět. To je k ničemu úplně. To je k ničemu, protože to je jenom zaplácneš tu figurku. Proč? Rovnou tam stříkni humbrolku, protože ta humbrolka funguje jako základ. Hlavně ty potřebuješ to matný. To matný, kdybys tam dal jako první akrylku, ještě s tím matovadlem, tak to nebude fungovat, protože tu akrylka, ta akrylka je měkká. Ta ti nebude držet na tom rezinu. I když to vypucuješ jako blázen cifem, tak to stejně urveš. Takže je dobrý prostě humbrolku používat jako základovou varu. A pak nemusíš používat jinou, jo? To zase, když bys si chtěl, jako a dáš si s tím tu práci, ten čas, tak si prostě to nastříkáš tou humbrolkou a pak si to vybarvíš tou akrylkou. Proč ne? A je fakt, že můžeš vlastně potom dál pokračovat, že jo, jenom akrylkama. Jo, budeš mít humbrolku a pojedeš jenom akrylkama. Ale proč? Chceš tak malovat, maluj tak. Jo, je to, říkám, akrylem umí malovat pár lidí na světě, jenom akrylem. Protože všichni ostatní si to namalujou, mají základ, dej si základ, nějakou barvu, pak si na to dají akrylky a pak stejně jedou oleje. Všichni. Jo, tak to je prostě. Protože ten akryl nikdy nedostupuješ do takového ztracená jako tu akryl, prostě jako ten olej. Protože i Diego Ruina, božský Diego, který je jenom akrylář, tak občas používá i ty oleje. Protože ví, že tohle to třeba tím nedokáže. A to on je blázen. To, co namaluje, to nikdo nedokáže.